Doprovodný takzvaný off program filmového festivalu Febiofest toho letos nabízí mnoho. Výstavy, přednášky nebo i speciální divadelní představení. Febiofest má velmi široký doprovodný program. Letos jsme se domluvili se spoustou různých divadel, různých scén. Úplně nejvýraznější samozřejmě pro diváky nebo pro návštěvníky Prahy bude stan na Václaváku. Přímo uprostřed Václavského náměstí tak můžete navštívit speciální projekční stan, a to každý festivalový den od 10 hodin ráno do 8 do večera. Filmový program připomíná významné výročí. Stan jsme vlastně vymysleli na základě toho, že letos je takový ten rok s těmi osmičkami, kdy slavíme 100 let výročí Československa. Takže i vlastně v rámci toho stanu ten program je koncipován tak, aby návštěvníci nebo diváci, kteří jdou kolem stanu, se mohli na chvíli posadit, zazpomínat si, jsou tam vlastně zajímavé filmy. Ve stanu se promítají především historické a dokumentární filmy. Ty si i přes mrazivé počasí najdou svoje diváky. Kdo jde okolo a zajímá ho historie, tak určitě ho to zaujme. Myslím, že to je skvělý nápad. Určitě mě tato událost nebo tato akce zaujala. Je škoda, že jenom taková zima, že přišlo docela málo lidí. Vstup do festivalového stanu na Václavském náměstí je zdarma.